No tak jdem to hrát. Jo. Tady týpek yes? No co yes? No tak Prostě já ten jdu Ben. lezečku. Yes. No. No tak jdem. Ten týpek je nějaký? Týpek? Kdy to je týpka? No tak týpka. A myslím tady toho A Sigmu. proč tady? Jaký Sigma? No tam ten týpek. Ten týpek, já mu to tady překazím. Tady ten yes I promise. Tak dobrý. Pojď tady do toho. Jo, jdem. Počkej, Ne. počkej, ale ten týpek je fakt jako... Iskvísemek. Jedem. Co to dělá tady ten týpek? Tam leží. Do. A tohle ten nubák, kdo to je? To jsem já. To jsi ty? Jo. Co ty dělá tady nějaký kůň modrý s nějakým modrým? Já tam nemůžu nasednout! Kde seš? No tak pojď. No tak pojď. Se mnou jede nějaká vakona, ji vytrolím. Zastavím. Začnu tady si dávat, abych jela co nejmíň. Za chvilku. Ty tak jako jedu za tebou už, jo? No tak dobře, tak to nefunguje. Takže pojedem víc. A potom míň. Bude muset... Ale tak, to jsi ty, to jsi byl ty. Jo, to jsem byl já. To jsi byl jako ty. Jo, to jsem byl já. Hele, tak zkusíme tohle už je bude lepší. Pojď. No tak co to je? Můžeš to vysvětlit? Ne. Můžeš mi to vysvětlit, co to má jako být? Nevím. To jsem já. No co děláš? No tak vidíš, se mi tady směješ a sám prostě spadneš. No tak to není normální tady tahle. Kamo, já si spavnu do těch aut a spavnu se někde úplně nevím kde. Dobrý, už jedu. Zkus mě dohonit, jo? Ne. Jo, zkus. No. Jo. Vypadá to teda hodně, ne tak to nevypadá až tak dlouho, vlastně asi docela jo. Vidím, teď vás No tak mě vidíš, no tak pojď za mnou. Jo, zkus mě dohnat. A pak až budeme na konci, tak budeme trolit týpky, ne? No to je dobrý nápad, budeme trolit nějaký bakony, nebo já nevím, co Nebo to prostě všechno. random týpky, co tam jsou. No tak random jsou. týpky, a co když random týpek seš ty? Já se jmenuji No to je docela jako random týpek jméno, prostě LLR. Jak tě to napadlo? A proč tady jedu prostě někde úplně Ne, zpátky? tady je obrovský kopec. No tady to ještě větší, tady jsem do něj vyjela. Koukej, jak jedu úplně. Já tě vidím, jak si tam jedeš. No počkej, jsi jako tady takhle za mnou, jo? Jo. No tak mě zkus předehnat, ale ty mě nepředehneš. Já prostě si tady jedu. Ty nechceš, protože nechceš, abys mě předjel. Nebo spíš se mě spíš bojíš, víš to. Ne! Co ne? Pojď už. No dobrý, já jedu. Kde jsi nějak za mnou, ne už? Ne, Hodně. to se mi furt buguje to. Co jsi tam Já dělá? mám prostě nějaký veterán, nevím, co to je. Ty máš veterána, já mám Bugatti, no, to je jasný. No. Tak tady jedu, to co je jako za kopec. No dobrý, já si Hele, já tady... za chvilku budu v cíli, tady je už cíl. No já si tam musím dokončit pěšky. Ježky, jo, za chvilku Bacon Boy do tebe narazí a budeš za chvilku tady ve vojdu. Šedu tady. Tak koukej, už jsem v To cíli. ten noob tam levituje. Ne. Je tady ještě nějaká bakona, která se jmenuje Darina. A pak tady Twilling. A který má tady nějakou, co to je? Nevím. A ten face jako Škvorky má. piškvorky nebo čokoládu, nějakou dřevěnou. A co je jako tady to? Vůbec tomu nerozumím, co to má jako být. Ale vezmu si tady úplně všechny tady ty věci. A ještě tady ty. Tak tady se všechno vezmu. Už si to nemůžu vzít. Tady jsou nějaký free heads, jenže to jsem viděla někde ve videu, že to nějak, že to nějak prej nejde, nebo co to je. Ale tak to není normální. Půlka hlavy. Ne, proč jsem takováhle? Se ani nemůžu dostat. Zkus to schválně, budeš taky plešatej, běž tam.
Ne, já si chci nechat moje modrý vlasy. Nenecháš. Já tě za chvilku dohoním. Kamena. Kde si dám spít? Tady není spít. Aha. Tomu já jdu dozadu. Ne, tak jdu dopředu. Proč mi říkáš kámo, když jsem tvoje ségra? Nevím. Tak tady už se nedostaneš, já už tady běžím. Úplně hustě tady prostě po červený nějaký cestě. Mega hustý prostě. No kde seš? Jo tamhle, tady už vidím nějakýho týpka úplně. Tak tady jdem, tady si dám zase lightpad, tak bílou. No tam jdeš po tom kopci úplně. No já tě vidím. Nebo mám tady nějakou raketku, myslím. Ta ti už je pomůže, ne? Jo, tam pomůže. Pomůže ti? Koukej, tady je nějaký nastražím. A co udělá vlastně? Já nevím, co to dělá. Jak na to stoupně. Ty na to stoupni. No dobře, tak já na to stoupnu. Mě to nevadí. No dobře, stoupni na to. Nevím, co to dělá, jo, ale jestli to pomůže, tak já fakt nevím. Stoupni na to. Stoupni, tady to máš. Ne. A tak já teďka mám nějaký padák. Vem si to, vem si to. Vem si to. No, vem si to. No vem si to. Jo! Tak letíš do vesmíru. A já tady mám nějaký... Co je tady to za lektvar? Já to vypiju. Co je tady to za lektvar? Nevím. A proč mám tady takovou hlavu a tady mám nějaký úplně drobeček tady malý. Jako pomohlo mi to, jo, tak dík. No tak to si děláš srandu, já jdu tím za tebou tady s nějakou raketkou, no. Dobrý, už jsem střílel. Ale tak to není normální. Ty se tam neměl dostat, já jsem tam měla být takový jediná, jakože jsem nejlepší úplně. No tak jo. Počkej, jestli mám tady tam. No tak si to vem. Tak. Tady to chci. Co chceš? Dej remove free heads, nebo spíš prostě. Víš si vzít free heads, to jsou úplně free tondo heads. Vem si to. Dej tamhle remove free heads, za to ti dám 5000 robuxů. Vem si to. Vem si tady to. Dobře, tak ti nedám 5000 robuxů, ale prostě si to vem. Tady ne, dej si to tady, jo? Tady. Pojď. Klikni na tohle. Koukej, já na to taky klikám celou dobu. Koukej. No běž na to. Já to nejde stoupnout. No tak dobře. Ty jsi šatej. A co to jako je? Ty jsi někde ve středověku prostě. V Kingdom, kam to tady jedeš s nějakým... A když s tím ani nejedeš. To kolo se vznáší. Ty s tím prostě jedeš úplně... do toho. A tak ty jsi tady bugnul. Ne. Tak a letíš si se svojí starověkou budkou někam do vesmíru. Koukejte na ně, jak letí se starověkou budkou tady nějakou. No co je, vždyť je to pravda. Ne. No co je, tady tě obestavím nějakým. Michael Jackson. Proč zpíváš takhle divně? Ile? No co je? Ukaž. Co to je jako za bublinku? Co to je? To je tvoje slina? Jo. Fuj, ale tak to je hnusný. Nech toho. Tak já se tady Nech toho. Aspoň monitor. A tak tohle nemůžeš dělat. Jo, jedem. No. Jsi se svojí starověkou budkou tady prostě. Kde seš? 1v1. Nejdu na žádný 1v1, vždyť tady nejsou žádný zbraně, nebo jsou? Jsou. Kde? Tomhle. Kde? Musíš jít sem do toho. Sem tam jsou? No. Tam je nějaký 1v1, nebo? Myslím si, že jo. Já mám už... Jo, je tam 1v1. No tak pojď na 1v1 schválně, jo. Já nemám shift, počkej chvilku. Dobrý, už mám. Tak a mám tě, na jeden hit jsem tě dala. Pojď znova. No tak jo. Jak si vykračuje, tohle je úplně ale divný. Tak koukejte se, jo. No tak pojď už. Tak tady je úplně taková velká arena, tady by měly být prostě všichni na světě úplně. Co hrajou robot, no pojď bojovat. No mám tě.
Hekuješ. Já nehetkuju, vy to sami vidíte. Že tady prostě normálně stojím. No tak ještě jedno kolo. Až mě porazíš, tak bude konec videa, jo? No, prosím, no. Tak pojď. Ale já se tady letím. No tak už přistaň. Pojď. Pojď. No, dobře, takže to tady... Ne. Bohužel mě tady Tonda porazil. Ne, nekončí to. Bohužel mě tady Tonda porazil, takže jako závěrečný tady ve videu vám tady si taky vezmu starvěrkou budku a svezu s tím Tondu tady někam, protože vyhrál jednou. Tak pojď se na to postavit. A s tím se hrozně blbě chodí, jak s tím ty můžeš chodit. Běž na to. Normálně, když je to středověký, Běž na to, nebudu stoupat na raketku. Mě to... Dobře, tak čau lidi, uvidíme se u dalšího videa. Čau.